Dneska nám do Fortniteu přišel Secret Update, oznámení obrovské Star Wars spolupráce, možný návrat PS skinu do shopu. Díky, když mi pomůžete v tajtý tvorbě, kterou pro vás dělám, když zanecháte like, odběr, jestli to ještě nemáte, ať vám další takovýhle novinky neutečou a pojďme na to. Čím musíme právě první začít je to, že nám Fortnite oficiálně potvrdil velkou právě Star Wars spolupráci, která začne už 3.5. Rychle tady vezmeme mítiky a rychle utečeme. Máme potvrzeno, že v tajtu spolupráci dostaneme do všech módů. Fortnite Battle Royale, Lego Fortnite, Fortnite Festival a taky, jak víte z líku, má to být i Rocket Racing. Můžete se tím pádem těšit na návrat starých Star Wars skinů, ale i na nové. Dokonce i Lego Fortnite nám samotnej už naznačil právě Chewbacku, kterého jsme taky řešili před pár týdny, že do hry dostane vlastní Star Wars zbraň. Do Fortnite Festivalu dostaneme různé jam tracky právě spojený se Star Wars spoluprácí. Instrumenty do Rocket Racingu jsme měli dostat první Mandalorian vozidlo a bude toho ještě víc, návrat světelných mečů a abych vám přibližně řekl, jak tady ta spolupráce bude velká, tak největší spolupráce, kterou jsme ve Fortniteu měli, tak byla Marvel sezóna a hned za tajto můžete zařadit právě Star Wars spolupráci, která přijde už 3.5. Dále tady mám pro vás dobrou, ale možná i zároveň špatnou zprávu. Víte, že jsme si v minulých videích říkali, že brzo Fortnite přendá Bugatti auto, ale tohle se trochu změnilo. Vypadá to, že Rocket League to trochu uspěchal a omylem ten tak tam dali až moc brzo a z toho důvodu ho aktuálně odstranili. Co to teda znamená celkově pro tajtu spolupráci? Víte, že se před měsícem líklo, že Bugatti se má vrátit do Rocket League shopu právě 23.5. až do 30.5. Tohle může být datum, kdy přijde konečně do Fortniteu. Dobrá zpráva je v tom, že tohleto auto, když vyšlo do Rocket Leagueu, tak stálo pouze 1100 kreditů, což může být cena, za kterou ho budete moct právě získat i do Fortniteu, což by tím pádem bylo jedno z nejlevnějších aktuálně aut ve Fortniteu. Zatím to samozřejmě není potvrzený, můžou k tomu přidat nějaký nový pneumatiky, dekály a ta cena se může trošku navýšit. Taky víme, že X-Men Bundle přijde do Rocket Leagueu 23.4., což bude právě příští týden v updateu. Tady ty věci dostaneme i do Fortniteu, bude to v shopu až do 3.5. Potom od 3.5. dostaneme Beskar Car Bundle, což bude spolupráce právě se Star Wars, s Mandalorianem. Tohle to bude v shopu až do 20.5. a myslím si taky, že je šance na to, že nám přendají starý věci spojený se Star Wars spoluprácí, dekály, to, co vyšlo minulý rok. Pojďme teď projít další zajímavou věc, která se týká celkem exkluzivek, ale možná jenom dočasných exkluzivek. Já jsem se před pár dny, nebo spíš konkrétně v neděli, podíval na PlayStation Store, protože stále nemám aktivovaný poslední PlayStation Plus pack, který obsahuje aktuálně skin, bude dostupný ještě 40 dní do konce tajtý sezóny. A schválně jsem si projel popisek, co se u toho píše. Nevím teda přesně, kdy tajty popisky, texty u tajtoho PlayStation Store packu updateovaly, ale je tam zmiňovaný Lego, je tam zmiňovaný festival Rocket Racing, takže to vypadá, že tajty texty měnily od začátku kapitoly 5. A když jsem se právě dočetl k dalšímu odstavci, tak nově u PlayStation Plus členství packu píšou to, že předešlé itemy, myšleno jako PlayStation Plus skiny, packy, můžou být v budoucnu znova dostupný. Nice. A co teda tohle může do budoucna znamenat je to, že Fortnite se rozhodl, že budou PlayStation Plus packy dostupný v budoucnu. Jestli se nemýlím, tak Call of Duty dělá to, že vydá PlayStation Plus pack a za rok ho dá do klasického shopu. Je taky právě možný, když se podíváme na všechny PlayStation Plus packy, které kdykoliv vyšly, tak můžete vidět, že první dva řádky, které jsem si mimochodem připravil pro vás ve Photoshopu, tak jsou designovaný právě k tomu PlayStationu, modrá, bílá. Když se ale podíváte na PlayStation Plus packy, které přibližně začaly vycházet od minulého roku, tak tady ty skiny už nejsou do toho designu, že by vyloženě jste si řekli, OK, tohle je PlayStation Plus. Co teda tohle může znamenat? Je možný,
možný, že v létě dostaneme první PlayStation Plus pack do shopu. Není to zase potvrzený, jsou to pouze teorie, líky, které stále probíráme takhle ve videích. Taky může zaznít otázka toho, jestli budou moc být tím pádem dostupný PlayStation packy z kapitoly 1 z kapitoly 2. Bude tady hlavně asi záležet na tom, jak se právě Epic dohodne s PSkem, taky bude záležet na tom, jestli tam u toho právě nebylo psáno, že to je časově dostupný, tak teoreticky by znova mohly být dostupný, ale spíš si myslím, že právě ty tři skiny, které můžete vidět dole na tady tom obrázku, tak by mohly být v budoucnu znova dostupný. Ty, které vidíte v těch prvních dvou řádkách, tak si myslím, že Fortnite nechá jako exkluzivky z minulosti pro PlayStation a možná právě rozjedou to, že budou tady ty packy potom dávat do Fortnite shopu, ale třeba o rok díl. A schválně mi, když tak napište do komentáře, jestli byste nějaký skin právě z PS packu chtěli do budoucna získat. Třeba jste v minulosti neměli šanci, neměli jste PSko, nevěděli jste, jak se to aktivuje, tak se schválně pochlupte, pro který byste si šli. Pojďme ještě projít informace, které se týkají lockerů. Minulej týden nám právě Fortnite odebral rarity z lockerů u všech možných věcí, skinů, baťohů, pikexů. Fortnite se k tomu dokonce i samotnej vyjádřil, že chtějí právě zlepšit ekosystém a z toho důvodu to odebrali, nemění to ceny, jak oni hodnotějí kosmetiky, jakou budou mít cenu za V-Bucksy. Co se za mě ale musí minimálně změnit do budoucna a myslím si, že Fortnite to bude řešit, protože dostali celkem velký hate na sociálních sítích, tak je to, abyste si svůj locker mohli aspoň customizovat podle toho, jak vy chcete. Dám příklad, co by za mě bylo super, že byste si mohli ty skiny v lockeru přehazovat podle toho, například, jak je používáte. Vaše nejoblíbenější skiny by šly nahoru, ty, které třeba vůbec nepoužíváte, tak by šly dolů. Taky by byla možnost si například vytvořit vlastní série. Máme tolik spoluprácí, máme tolik různých věcí, jako například mohli byste si udělat vlastní sérii starter packů, mohli byste si udělat vlastní sérii STV packů, mohli byste si třeba udělat vlastní sérii Battle Pass skinu, nebo například, když se vrhneme na spolupráce, mohli byste si třeba udělat vlastní sérii anime series, filmové série, mohli byste si udělat třeba série oblečení, máme Nike, Balenciaga, spoustu dalších takovýchhle známých značek a to byste taky třeba mohli dělat do vlastní série plus další Transformeři, Želvy Ninja, takže doufejme, že tohle Fortnite se rozhodne udělat, potom by mi ani celkem nevadilo, že ty rarity odstranili, když budete si prostě ten Mod Locker sami customizovat. Taky co by bylo dobrý, aby do lockeru vrátili barvičky, myšleno, abyste mohli mít u všech skinů zase v pozadí nějakou barvu. A taky je dobrý koncept toho, mimochodem ty obrázky, které tady vidíte, které tady kolujou, tak jsou právě z Twitteru. Bylo by taky dobrý to, když hrajete různé mody, že byste k tomu měli separátní locker. Dám příklad, hrajete Battle Royale a nechcete potom, když pojete do LEGO Fortniteu, mít jiný skin. Takhle by to mohlo být právě rozdělený v tom, že když například budete hrát LEGO Fortnite, tak budete mít jasný locker, spojený s emotama, spojený se skinem, který tam v tu chvíli budete mít. Když přepnete do Battle Royale, tak by se tam měli nastavený už preset, který máte prostě nastavený. Že by se to neměnilo podle toho, jaký mod zrovna budete hrát. To samý festival a teoreticky to samý právě i Rocket Racing. Taky co tady ještě koukám na ten koncept, tak teoreticky by nám mohli zmenšit skiny v lockeru podle toho, jak jsou vedle sebe. Aktuálně to je 6 skinů vedle sebe. V minulosti to dokonce myslím, že bylo 8. Na tady tom konceptu je vidět, že by jich bylo 7. Tohle by bylo taky dobrý pro vás, vy, kteří máte celkem už hodně skinů, abyste nemuseli furt scrollovat dolů, ale mohli jste právě ty skiny lépe vybírat, protože ty ikony v tom lockeru jsou celkem velké a 7 nebo 8 skinů vedle sebe by bylo taky super. Klidně mi napište do komentáře, co byste vy rádi uvítali se změnou lockeru do budoucna. Já, co bych určitě chtěl, tak je customizování vlastních rarit a chtěl bych taky, aby v tom byl trošku větší přehled, protože většina hráčů si na to stěžovala od začátku kapitoly 5, takže doufejme, že tohle si Fortnite uvědomí a celkově tenhle ten ekosystém ohledně lockeru zlepšej. Ne, top 3, sniperka, týpek jeden ze zhora a jeden ze zad, nevadí. Hele, prošli jsme všechny novinky z dnešního content updateu, řekli jsme si něco ohledně PlayStation Plus packu, řekli jsme si něco ohledně lockeru, co nás snad v budoucnu čeká. Díky, že jste video dokoukali až do konce a my se uvidíme právě u toho dalšího Fortnite videa. Zatím ahoj.